Den. Dneska si zkusíme pokus, vodivost a nevodivost a budeme tomu potřebovat baterku 4,5 V, žárovičku a kabely. Tak a jako na začátek si vyzkoušíme tuhle tu obyčejnou 5 korunu. Takže první přiložíme kabely k 5 koruně. A kabely se nesmí spolu dotýkat, jinak by z toho vyplynulo, že i třeba dřevo je vodivé. Takže potom, když se nám žárovka rozsvítí, takže zjistíme, že vede elektrický proud, takže si vezmeme tužku a zaškrtneme si, že vede elektrický proud. Jako dál máme kousek korku, přiložíme na korek kabely a jak je vidět, tak se žárovička nerozsvítila, takže korek je nevodivý. Takže se zaškrtneme, že korek nevede. Tak, jako další si vyzkoušíme tohleto plastové víčko. Takže znovu přeložíme. A jelikož se nám žárovka nerozsvítila, takže nevede elektrický proud. A zaškrtneme si, že nevede. Další máme hřebík. Přiložíme hřebík a rozsvítila se žárovka. Takže hřebík vede elektrický proud. A ještě můžeme zkusit úplně ze stejného materiálu, takhle kovovou nějaký jazyček nebo kočku. A přiložíme a taky zjistíme, že vede. Tak, jako další si vezmeme obyčejnou čajovou lžičku. Tak, znova přiložíme. Žárovka se rozsvítila, takže vede elektrický proud. A ještě si zkusíme nakonec té lžičky. Takže teď to přeložíme. A jelikož se nám žárovka nerozsvítila, takže nevede. Dál máme dřevěnou špachtli. Přeložíme. A proč se nám žárovka nerozsvítila, tak je nevodivý. Zaškrtneme, že nevodí. Tak, teď si zkoušíme gumu, normální školní gumu. Tak, přeložíme. Žárovka se nerozsvítila, takže nevede elektrický proud. Dál máme vosk, přiložíme a zjistíme, že vosk nevede elektrický proud. Si zaškrtneme, že vosk nevede. Další si vyzkoušíme látku normálně na oblečení, takže třeba kus mikiny. Tak, přiložíme k textilu. Žárovka se nerozsvítila, takže nevede elektrický proud. Úplně nakonec máme stříbro, může být kolik stříbro na naušnice nebo takhle na rámek nebo řetízek a přiložíme a zjistíme, že stříbro vede elektrický proud a jinak stříbro je ještě se zlatem nejlepší vodič. Takže nalevo máme vodiče, který vodí elektrický proud. Je to většinou třeba kov, stříbro a zlato. Stříbro a zlato jsou nejlepší vodiče na světě. Tak, zde vidíte nevodiče a nejčastěji jsou vyrobené buď z plastu, dřeva, nebo také z vosku a umělé hmoty. Děkujeme za pozornost.